Ahoj, opět se vám hlásí doktor se s dalším videem ze City Skylines. Máme to opravdu hodně na práci, takže se do toho pustme. Pojďme se podívat ještě, jak nám to tady jezdí, ty vlaky. Myslím, že se nám napojili tady, jasně, přesně tak, napojili se nám tady vlaky nový, akorát to teda strašně zpomaluje. Tady ten, to bude muset nějak možná vyřešit asi. Vyřešíme to, ale až to bude problém. Proč to řešit hned, že jo? Když to můžete vyřešit, až z toho bude problém. Tak, domečky nám upgradeovali teďka krásně, teda ještě to zbývá na ten pátý stupínek, nám ještě něco zbývá, asi nějaký parčíky musíme udělat. Možná, ne, co? Já mám ten 1x1 ten parčík, tak ho, já ho potřebuji někam prostě prdnout a já ho nemám kam prdnout, to je hrozný. Tady jsem chtěl udělat nějaký parčík, ale tady jsem to chtěl ještě prodloužit, že jo? Tady prostě, ale tady dáme takhle. Tady musíme dát nějaký park. Hele, tady bude náměstíčko takový. Šup. Hezký, ne? U toho metra. No, jasně. A ono to začne upgradeovat. Co? Ne? No, tak asi ne. Jo, lehce to tam zacinkalo. Tak, tady jsem to chtěl... Mám tady vůbec to? Mám tady vůbec... City planning. Nemám tady high-tech housing. High-tech housing! Boomho, pizzo, prázgo, small business enthusiast a ono to začne upgradeovat. Sice se nám zase trošku sníží příjem, ale budíš. Jak nám to tady bydlí, Starcová vila, je pěkná, takový domeček hezký. A už nám to tady všechno upgradeuje, výborně. Tak, další věc, tady jsme si to, takhle jsme si to hezky tady nakoupili. Tak si to tam hezky taky postavíme, protože já potřebuju se zbavit tady tyhle šílený, vidíte to, ta doprava tady, to je masakr. A tady totiž uděláme takovou věc, bum, asi ještě takhle, tak postavíme tady totiž, postavíme, já mám tady stažený nějaký takový hezký věci. Na vlaky nějaký tratě, kruháče. Tady takový podzemní. To je docela fajn. To budu muset vymyslet, kam to dám. Ale tady potřebuju tuhle tu srandu. A dáme jí sem. Tak. Výborně. Ale to ještě teda zbouráme, protože to chci navázat nějak jako hezky. A aby to bylo takový jako rovný a plynulý, tak to musí být samozřejmě delší. Dáme tohle. To není úplně nejhorší. Co? To taky ne. Je to docela rovný, ne? Tady je to takový teda křivý, ale... tam jde jenom o to, aby se tam prostě nespomalovaly ty auta, že jo? To je jediný jako o co ve výsledku jde. Tady to bude horší, ale protože to máme takhle a my to uděláme teda takhle. A je to lepší, ne? Já myslím, že jo. Já myslím, že to je o mnoho lepší. Tak. Tohle to bych teda ještě takhle zboural a navázal takhle, co? Furt je to takový... No, ono to lepší asi nebude. No, tak, to bychom měli. A teďka musíme odsaď vyjíst silnici až tam. Která vede kam? Tahle vede sem, takže to postavíme odsud. Dáme tam zvukovou bariéru? Zvuková bariéra myslím, že je nepodstatná, protože to povede po vodě a... Tam snad jako...
není úplně potřeba. To jsem neudělal úplně dobře. To jsem teda neudělal úplně dobře. To je lepší už. To už je lepší. Tak. Máme tady krásný most. Krásný most. A ten samý most budeme muset udělat ještě vedle. Jo, to je moc. To jsme moc zatočili. A to ono to nejde úplně takhle. Jo, ono to moc zatáčí. Potřebujeme to dát tak trošku jako rovně. Ono by bylo úplně ideální, kdyby to bylo... Kdyby ty sloupy byly vedle sebe všechny, ale evidentně nám to jako nevyšlo. Ale takhle si myslím, že to bohatě stačí. Hele, je to... Ty bláho, je to rovný. To se nám docela povedlo. Tak, odpauzujeme, auta se teleportujou. Tady to možná teda ještě nějak jakože... Protože to se mi fakt nelíbí. Tak, to je jaký... No není to úplně... Ale je to... Aspoň tam nespomalujou. No a tohle, co by mělo mít za efekt, je ten, že ty auta, které jezdí vlastně všechny odsaď po té dálnici a jezdí až sem k nám, tak by vlastně měli jet po tomhle, po téhle cestě. To samé ty auta odsaď by neměly jezdit přes tohle z toho až zpátky tam na tu dálnici, ale měli by jet sem. Musíme ale odstranit semafory. No a je vidět, že se to uchytilo, protože už tam jezdí auta. Takže by to mělo ulevit dopravě. Zrychlit trošku tu dopravu. A navíc tady pak budeme moci udělat nějakou odbočku z toho, která povede sem. A tady to ještě rozšíříme a postavíme tam nějaký bydlení. Tak, říkal jsem si, že bychom mohli ještě trošku... Hele, tady měla být Bibešova pumpa, ale Bibešova pumpa tady není. Bibešova pumpa je tady. A tady. A nebyla ještě někde jinde Bibešova pumpa? Já teď nevím úplně. A já furt říkám Bibešova, co já mám na to Bibesova, no. Hele, Bibeš, budeš Bibeš a nebudeš Bibes. Tak. Krematorium nám... funguje, pálí a my budeme muset ještě pak samozřejmě tady dodělat ty vlaky, které pojedou skrz tady ten kopec, tady někde vjedou a pojedou asi tudy někudy a tady se možná navážou na tuhle tu trať. Objedou to vlastně, tady z toho pojede ještě pak nějaká další trať, která pojede sem, tady bude taky nějaký nádražíčko. A to se naváže tady i všechno. Tady bude trošku průšvih, protože tady to začne být trošku brutální. Tady se všichni začnou jezdit na tohle nádraží, tak nevím, jak to tady uděláme. Tady se to bude muset nějak zvětšit, což nevím teda jako kam a jak a kde a co. Takže to bude trošku problém možná, ale uvidíme, jak to půjde. Tak, ještě jsem si říkal, já jsem si tady všiml, že tady mám tohle sto. Jak se to dá... Ale se to nedá úplně postavit takhle, že jo? Dá se to postavit přes tuhle silnici? Jak to, že se to nedá postavit přes silnici? No, to vyzkoušíme někdy jindy asi. Teď sakra, co potřebujeme? Potřebujeme... komerční zóny a potřebujeme offices anebo průmysl. No. Budeme muset asi postavit nějakou průmyslovou zónu, protože opravdu to nevidím na fungování bez průmyslu. Problém je,
Ale tady by to možná teoreticky šlo i. Protože Bibesova pumpa bude potřebovat zásoby ropy, že? Ne, já ropný průmysl nechci. Nechci, uděláme nějaký normální průmysl a dost možná ho uděláme. Ještě úplně nevím kde, ale. Když já mám rád ty kanceláře a tyhle ty věci, to je lepší takový. Takže to možná uděláme tak, no. Tady jenom takhle lehce, jakože naznačíme prodloužení. A tady to bude muset nějak dodělat, protože... Tady to vůbec dodělaný není. Ne, tohle nechci. Dáme takovou šílenost tady. Takovou příšernou šílenost. A dáme to plný takhle kanceláří. Tyhle chci, ale tady chci udělat... Tady chci udělat... Tady si to chci vybrat. Tak, necháme tam trošku místa na případné cestičky. Které bychom tam když tak jakože dodělali. Tak, protože budeme potřebovat asi přísun pracovních míst, že jo. Tady to možná necháme bez toho, necháme to takhle, aby tady šla dát ta cesta. Jo, ale my tam nemáme vodu, no, to je taky... Tady teda nemáme vodu. Takhle to prodloužíme. A... Dobré. Je jako hezká kancelář. Tady možná uděláme nějaký parčík ještě k tomu. Parkovací místo tady uděláme takhle hezky. A co je to len stop? To je park. A já vůbec nevím, jak ten park vypadá. To je to. Ten je docela pěkný, co tohle je za park, 4x4 park, ten je moc velký. Sem by se možná vešel, tak. To vypadá hezky takový... Počkej, ale to je opalovací hřišťátko, jasně, to nechci. Opalovací hřišťátko bychom mohli dát... Někam sem, co? To je, počkej, to je, co, to je 4x4. To je moc velký, ale tady. Tady, takhle. A to je takové blbé tady. Tak nic, to tam dávat nebudeme. A tenhle parčík byl, to byl normálně takový s fontánkou. No s fontánkou, no to je krásný. Je tady ještě něco takového. Co je tohle? 2x2. Tak dáme ještě jeden 2x2. Ať tady mají parčíky. Uděláme tady nějakou krátkou cestičku, takovou malou. Jo, tady ale samozřejmě neuděláme. Ne. Prostě neuděláme.
to nejde? Proč to nejde? No, tak. To je hrůzné. Hrůzné a příšerné. Chtěl by to ještě nastahovat nějaký kytičky, protože aby to bylo trošku víc barevný všechno. Se to líbí, když je to všechno nějak jako hezky barevný. Máme spousta jakoby pracovních míst pro... Protože máme vzdělanou populaci, že jo? Máme univerzitu. Univerzita je prostě nám vzdělala spoustu lidí. Jak funguje tady ta dálnice teda? Dálnice funguje víceméně superově. A tady to funguje... Tady to funguje víceméně furt stejně. tady je problém s těma nákladňákama, že jo? Tady ten průmysl to tvoří. Vůbec kolik peněz nám jde z průmyslu jako takovýho? 2700. Ty bláho, ten průmysl vydělává těžký prachy. Vemte si, že tohle to všechno nám vydělává to samý jako většina tohodle. Protože jako tohle, tyhle a tyhle. No, ty kancly jako úplně výdělečný nějak extra nejsou. Jo, jinak Senjin, jak seš na tom? Kde je Senjin? Senjin umřel! Senjin! A Bagiťákovi už je 43, ty bláho. Darlone, tobě je 41. A seš u plamínka jalového, da. Tady je, ale ono to nejde prostě pak vypnout. Tady je u plamínka jalového. Darlon si tam zašel. To je masakr. To je super. A je bychom mohli ještě postavit nějaký ten kancel. Ať je taky něco na starém městě. Tady nevím, tady to možná nechám. A... Ještě úplně nevím, co udělám tady s tím. To jsem úplně ještě tak nějak jako nedomyslel. Nějaké obchůdky. Aby jsme tady... Ne, jo, aha, já můžu pravým... Aha, tak to je fajn, to je dobrý. To jsme přišli opět na nějakou novou věc. Tady je to takové hezké. Tady nahoru a pak zase dolů, to se mi líbí. Když já bych se furt jenom kochal tím... tou hrou, jak to vypadá. No, a tady to bude chtít, teda můžeme rozšiřovat. Tady jsme rozšířili, můžeme rozšiřovat znova. Facility, aha, sakra, hřbitov je plnej. Tady to můžeme rozšířit, takže to rozšíříme sem. A už nemůžeme rozšiřovat, musíme počkat na další milestone, což je trošku blbé. No, tady je blbé ovšem to, že máme plnej hřbitov a nemáme to kam vyhodit. A nemáme krematorium. Krematorium, mohli bychom krematorium hodit sem? No, mohli, ale ono nám to moc jako... Ale my ho hodíme asi třeba sem. Tady by nemusel být špatný úplně. Jsou z toho nadšený, že mají vedle krematorium. Tady to pak nějak jako vyzdobíme pěkně. Jo, zatím tady uděláme takhle. Pak když budou chtít, tak můžou rozprášit ten popel tady do řeky, do zálivu. Tady takhle uděláme hezky keříčky. Krematoria.
Oni z toho upgradujou normálně. Oni z toho normálně upgradujou. No jo, oni z toho upgradujou. Na pětku, to je dobrý, to se mi líbí, to je krásný. To mě těší. A no my budeme prostě muset, tady bych to potřeboval taky rozšířit. Budeme muset nějakým způsobem rozšířit ještě naše kanceláře, no, protože a poněvadž by to chtělo. By to chtělo postavit víc kanceláří, anebo hold prostě budeme muset začít s tím průmyslem. A my asi začneme s tím průmyslem. A my s ním asi začneme v příští epizodě, protože jinak se z místa nehneme. Vzhledem k tomu samozřejmě, že jedeme na jakoby postupné odemykání té hry. Nemáme všechno odemknuto. Nemáme peníze jako, že jo, na maximum nebo neomezeně. A takže potřebujeme tak nějak jakoby tu hru vyvážit a vylepšovat ty věci postupně a tak nějak stavit jako dopředu, no. Nebo spíš stavit teda jako s tím vědomím, že budeme muset do budoucna to nějakým způsobem rozšířit, zvětšit, upravit a tak dále, a tak dále. Když to na to kliknu, změní se to? Nezmění se to. Tak. Ať tam mají nějakou zeleň v těch kancelářích. Jak jsme na tom s hlukem a s takovýma věcma? No, kolem té hlavní třídy a vůbec kolem těch obchodů a takhle nádraží, to je docela pešek, no. Ty kanceláře dělají velký hluk. Tady je obrovský hluk teda. Tady je taky hluk, ale to můžeme přesunout. Tak, jsme to přesunuli a není tam nic. A myslím, že jsou z toho všichni nadšený. Tohle bychom měli začít vyprazňovat. Abychom to mohli zbourat. Protože přece jenom opravdu ty hřbitovy jsou takový dočasný řešení, jo. No a příště asi začneme, rozjedeme průmysl nějakej. Já jsem si říkal prvé ropný průmysl, že bychom by se udělali ropnýho magnáta s těma jeho pumpama, ale nevím. Přece jenom jsme to začínali jako nějaký takový jako zelenější město bez nějakého výrazného. Nedělali jsme ani továrnu na uhlí a to bychom mohli tak nějak jako dodržet, že jo. Tak musí být úžasný projít kolem těch spaloven. Takže bychom si to mohli udržet a mohli bychom něco vymyslet jinýho, no. Protože já nevím, tady jako nic jinýho zhruba. Leda to zalesnit a postavit tady nějaký lesnický další ty. Já jsem tady chtěl postavit bydlení, ale uděláme tady asi možná nějaký průmysl. Uvidíme do příště, je to potřeba. Nemáme vůbec, lidi sem nechodějí. Lidi vůbec nechodějí, to je hrozný. Mohli bychom postavit. Něco. To by se sem akorát vešlo. Ale je to strašně hlučný. Ne, je to hlučný jenom tady v té blízkém okruhu. Uvidíme, nějakou takovou tu šílenost budeme muset někde postavit asi. Tady vědecký centrum někam prdneme třeba. Něco vymyslíme. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines, no a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.